Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 54. 26. 59. 57. 20. 77. 68. 52. 74. 7. 18. 62. 39. 42. 34. 10. 2. 37. 53. A číslo 13. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 3, 6, 7, 3, 3 a 5. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.